dneska předkládáme majetkoprávní operaci týkající se možné koupě, záměru koupě objektu bývalého výzkumného ústavu textilních strojů. Je to areál okolo sídla krajského úřadu. Možná pár čísel. Pozemky celkové jsou u výměře 11 341 m2. Z toho volných je 7 156 m2. Zastavený prostor celkový je 62 096 m2. A podlahová plocha všech jednotlivých objektů je 13 833 m2, který by měli si to propočítat možnou výnosnost, kdyby jsme tam udělali něco jiného, než je zamýšlíme. Překládáme to, protože samozřejmě ta diskuze ohledně tohoto objektu je již dlouho, zhruba nějakých 6 let. V roce 2013 nám vlastník nabídl tento objekt v 2 letech znaleckého posudku, který počítal s částkou okolo 200 milionů korun. Od té doby zastupitelstvo pověřilo k jednání pana hejtmana ohledně dalších kroků. My jsme připravili, nebo vedli jsme jednání s tím, že jsme zadali znalecký posudek na cenu administrativní, to bylo 7. března letošního roku. Ta cena administrativní je ve výši 122 477 000. Konečné jednání bylo zakončeno s vlastníkem 21.5., kdy jsme informovali potom následně zastupitelstvo písemnou informací s tím, že konečná konečná cena, kam dvě obě se vlastně skřížily, už ani jedna strana nemůže jít nikam, je 120 milionů, plus, že daň z nabití, což je 4% daň ve výši 4,8 milionů, by šla k tíži kupujícího, tak též průkaz energetické náročnosti, což je náklad zhruba 40 tisíc, také za námi. Čili pokud vezmu celou cenu, o které jednáme, je 124 milionů 840 tisíc korun. Pro Liberecký kraj, řekněme, ty jednání jsme směřovali právě do těchto období, aby jsme ukončili z toho pohledu, že hlavním tím záměrem by mělo být vytvoření Evropského domu, což je záměr jednak jednotlivých ministerstv, ale priorita i asociace krajů, svazu města, obcí i vlády, aby v každém kraji vznikl Evropský dům, kde se budou zaštiťovat, nebo kde budou agentury poskytující jednotlivé dotace, tak aby žadatel nemusel obcházet jednotlivá města po kraji. Jenom doplním, že majetková komise 3.6. záměr schválila, Rada Libereckého kraje 5.6. také záměr koupě schválila, 19.6. finanční výbor také záměr byl schválen, 24.6. dneska v zastupitelstvu, uvidíme, jaký bude výsledek. Následně, pokud bude kladný výsledek, tak 12.8. by měli do rady návrh kupní smlouvy plus rozpočtové opatření na pokrytí kupní ceny a 26.8. na zastupitelstvu by měla být odsouhlasená celá transakce.